Zdravím lidi a vítejte u dalšího vědeckého kladiva. Dnešní téma je, proč jíst ananas bolí. Tohle jste možná zažili. Koupili jste si ananas, krásně jste si ho nakrájeli a začali jste ho jíst. Avšak asi v polovině jste zjistili, že možná nebudete schopni tento ananas dojíst, protože vás bolí celá pusa. Hlavně jazyk. A už nepociťujete ten krásný zážitek, který je kousnout do sladkého ovoce, ale spíš máte pocit, že ty kyselé šťávy se vám dostávají hlouběji a hlouběji do jazyka a pomalu vám ho ničí. Za tohle nemůžou ty kyselé šťávy, které ananas obsahuje, za to může enzym, který je tam obsažený. A to je bromelin. Bromelin je totiž proteolytický enzym a dokáže rozkládat proteiny. A samozřejmě my se skládáme z velké části z proteinů. To znamená, že bromelin dokáže rozkládat i nás. Dá se tedy říct, že ananas je docela agresivní ovoce, protože když vy pojídáte ananas, tak mezi tím ananas pojídá vás. Z tohoto důvodu ananas může pomáhat našemu trávení, protože když se bromelin dostane do našeho žaludku, tak je to pak další enzym, který pomáhá rozkládat proteiny. Takže pokud máme bromelin v našich ústech, tak nám vlastně pomalu rozkládá naše vlastní ústa a tak se nám tam lépe mohou dostat třeba kyselé šťávy, takže o to více cítíme, což způsobuje nepříjemnou bolest. Samozřejmě už to samotné rozkládání proteinů může být docela bolestivý zážitek, který osobně v tuto chvíli cítím teď, protože jsem měl ananas zhruba 2 hodiny zpátky. Možná je důležité i zdůraznit, že většina bromelinu v ananasu je v jeho jádře. Právě z toho důvodu nejčastěji vidíte i čerstvě nakrájený ananas tímto způsobem. Určitě bych měl zmínit také to, že čím je ananas zralejší, tím méně má bromelinu. To znamená, že pokud vás opravdu hodně bolí pusa, když jíte ananas, tak to může být kvůli tomu, že ananas není ještě zralý. Většinou, pokud je ananas zralý, tak má, řekněme, aspoň nažloutlou kůru. Když to v České republice většinou koupíte ananas, který má kůru spíše zelenou, což znamená, že ještě není úplně zralý. Vlastnosti bromelinu jsou určitě nepříjemné, když se snažíte pojídat ananas, avšak můžete naopak využít tyto vlastnosti k tomu, abyste připravili nějaká jiná jídla. Například ananas se mnohdy používá na přípravu masa. Je to právě kvůli tomu, že bromelin dokáže rozložit proteiny v mase a udělat tak maso křehčí. Právě z toho důvodu můžete ananas vidět v mnoha jinak slaných pokrmech. Ovšem samotný enzym můžete rozložit teplotou, takže pokud jste měli nějaké maso naložené v čerstvé ananasové šťávě, aby právě bylo jemnější, a pak ho dáte na pánev, tak se nemusíte bát, že při konzumaci vás bude pálit pusa právě z bromelinu. Protože v tu chvíli bromelin už je rozložen. Ještě bych mohl zmínit, že podle internetu má bromelin řadu léčivých účinků. Avšak podle vědeckých studií nebyly tyto účinky nezbytně prokázané. Momentální pozice vědecké komunity je ta, že možná má nějaké léčivé účinky, ale studie, které byly na toto provedeny, nebyly provedeny dostatečně kvalitně, aby se to potvrdilo nebo vyvrátilo. To samozřejmě nezastavuje mnoho lidí na internetu tvrdit, že ananas je naprosto klíčový k vašemu zdraví. Děkuji za vaši pozornost a samozřejmě děkuji všem, kteří přispívají na mém Patreonu. A dnes děkuji Netopayerovi 75, který zvýšil svůj příspěvek. Díky. Pokud máte návrhy na další videa, tak prosím do komentářů. A jestli jste se naučili něco nového, tak prosím sdílejte toto video. Zatím se mějte a čau. Pro jiné vědecké kladivo můžete kliknout tady a jestli jste zvědaví, tak se určitě koukněte na Zvědátory. Věřím, že tam bude něco o